A kluci, jak jste se k tomu dostali, abyste takovýhle auto koupili jen tak, abyste si byli výjimeční místo manželek drahej, a jste si koupili drahý auto? Ne, to takhle to vůbec nejde. U mě to je... Taťka když si přišel s nějakou starou motorkou, s nějakým prasetem, s čezetou, pak pionýry, pak měl hrozný sen, že si koupí Felici starou, tak si koupil Sildu a začali jsme dělat tak pomalinku prostě z lásky nějaký auta. Teďka to dopadlo tak, že taťka když si právě vozil koupit tím starým erťákem a jednou se ohřel a říká, vole, já si ho koupím, tak skoupil totální vrak, dělali ho asi 4 roky, postavil se autobus, takže tak nějak proto no. A vlastně Fiatka mám, když jsem chodil na střední, tak přišel učitel, že bych chtěl náhradní díly na mě. Tak jsem s tím pomáhal a říkal, že na to nemá, takže mě ho dohodí a jezdíme s ním po Evropě. Točím to takhle. No, hele, já ti na to seru, já si bych ji natankuju, vole, budu mít koruny. Stejně necháme, vole, v baru, když se to prečuje. Ty vole, nekecej, že ty jsi tam dal kulu. Já jsem kulu, vole. Jako 16. chceš do práce. Takže jeden týden. Já jdu 16. do práce. Ty kecáš. No nekecá, ani piču. Tak si dej neplacený volno. To není hrvá a ty. Vole, já nemůžu, vole, vůbec, absolutně, já, ne. Ty já jde vede, ne, ne. Kurva. My jsme se celou dobu bavili o tom, že jedem do teda jsem si dával do 20. dovolenou, vole. Já se nechám vyhodit, mě to je jedno. No počkej, tak... To je úplně ty vole... Tak uděláme, víš co, že se tam prostě něco vysralo, že jsme v prdeli. Kámo, ty vole. Ty vole. Už to zvíra vydá sebou. Kdo se tady nechá tady vyhodit kvůli cestě? Já se vám do piči nechat vyhodit, ty vole. Já mám 8 dní dovolené. Tak proč jsem si tam dával, ale tohleto? To bylo to vůbec nevím, ale to mělo nějaký důvod, jako. Tak aspoň 18. Uděláme kompromis, 19 už práci. Přesně na vejfu, čo? Přepad, vole, z karburátoru a chci je všechno na vejfu, vole. Hnedka by to mohlo chytat. Takže... musím se dělat víčko. To je srandičky, co? Čuráci. Ale hrozně mě to vonilo, ten benzín. Ještě bych jel klidně 50 kiláků. Pak bych byl jak palak, ty vole, zapálený pro věc. Ty kváre. Jezdíme i za deště. Pijátek jezdí za každýho počasí. Je to jako výborný, ale prostě to je strašně složitý. Hate the way you think we're friends. You must be crazy. I've been working till the day's end. Like why you hating? I've been doing this for years straight. All 7 days, keep the practice till they fear Jay. That's on the way. Flow is mean, but I may see it nice. Illuminated by the glow of all these street lights. I've been dreaming miles up while taking these flights. Leaving once you have my back, just never seem right. It's my fucking team, like I dot my eyes so no one will ever cross me. I'm getting checks like I'm in a game of hockey. She hold me down, at least one person has got me. I try to keep it humble, only face me acting cocky, yeah.
dopálí. To je jak Jirko, dopálí vždycky přičura. Komle, když si tohle smeš na sebe, jak se s tebou klidně i vyspím. Ne, ne, to není tím volnoběhem, to je třeba teď, když jedu do kopce, tak jakože to má takový kolísavý prostě. Tak když jedeš po šotolině, vole, houpe ti to. To je italský, to je do města, rozumíš, vole, to není do hor. Dobře. Tohle není. Teď musím rozdělat auto, aby se dočáhne ten zbytek. Jo. Kde? Tady dole. Jo, tady tam. To jdeme kolem něj. Ten je pěkný, ty vole. Ty vole, to pojď koupku, nechci tady. Tady koupku, ještě leží nějaká minula. Co tam je? Ty vole, to je mrdá. Tam ze zadu, až někam tam dozadu k Dunaji, měří asi 600 metrů. A pak je tady druhá část, která je tam nahoře, a tam je ještě větší dom než tady to. To se ještě propojí tamhle venku, to vám potom ukážu, až se budeme vracet. Tam se to jako spojí, ale nedá se tam bez lana. Kde to tady tady někdy pleko. Ty fázi třeba, který nemůžou, protože je velká parta, ale jsou tam učitla. Jdu se ještě dovést z Česka. Český kolo. Černá hodinka.
Na rybě, jo, to jsme měli domluvený, no a tak vletí do dveří a frám to, už jsme ode mě sprachatí z klucí. Aha. No a máme pro tebe radost, máme pro tebe překvapení. Já se podívám ven, po ní mě ty blbci přivezli manželku. Ježiši. Já říkám, kluci, jste hodný. Ty vole, já vám tak dám přes držku, tady přijede 500 ženských, vole, 500, vole. A vy mě přivezete vlastní manželku. Jo, je to fakt věc. Když jsme jeli okolo, tak jsem před třema lety jsem se ještě oženil a jel jsem sem na svatební cestu na půl roku. Aha. Samozřejmě sám. No a můžete se začít kochat. Já vám povídám, že je nebe na zemi, pravdu mám. Věřte mi. To jsou vzpomínky. Život dám, i když nerád. Umírám, nejsem sám. Věřte mi. Věřte mi. Pro toho, kdo chce žít, je na světě plno krás. A z těch krás nebe mít, záleží jen od nás. Ne od nás, věřte mi. Záleží, kdy přijde čas, kdy pro nás bude nebe na zemi. Chceš si něčím pomoct, Domčo? Třeba s panděním? Pandit můžete, no. Tady šrouby z polohosti. Kámo, na polohosti chybějí šrouby, vole. Jo. A održí to, održí to. Održí. Na ten záru je zvoneček a má to držet polohosu. A máme tam jaksi jenom jeden šroub. Kolej to. Polohosu. Ale nabij, vole. Aj. Jdu trošku přizvednout. Je to tam? Jeden zatím, jo, počkej. Krásně to vyšlo, že to je na té straně u toho rozpáleného výfuku. Jo, já jsem se koukal, no, že to máš přesně. Ale nepíčoval jsi, že ti byla zima a takový věci. Ne. Se ohřej, vole. Ty nemáš trenýrky, viď? Počkám, kam se tabák. Lepší ty, vole. Už to nepřijde ani vtipný. Vítejte v Herkulových lázních. Opravíme vaše duše a vaše vyjebané Fiaty. Tak co to bude teď? Já nevím. Chtěli roztlačit, když tak. No to zase tady zaplňá, že tady je ta pecka, vole. Jo, proto mám bezkontaktní zapalování ve voze. Toto je prosím nový palec. Počkej. Tak uvidíme.
Tohle se začíná chcát. Ne. Tohle poslední kole 15 km. Je docela dlouhej. Rozdělovač nás rozděluje od lázní. Tak by měl spíš být oddělovač. Ach, kurva. Zase bychom platili hotelu za lázně 35 korun. Když tady mám svoje pod hotelem. Je to dobrý. Bon. Piccolo, piccolo. Kamar. Dostali jsme špek, vajíčka a domácí marmeládu. A víno ještě. Si tady to Míša vypil. Mohli bychom to použít i jako inzerát, ne? Milé ženy, jsem multifunkční, umím opravit Fiata a voloupat cibuli. Chcete mě? Můžu. La perfecto. Má ten uhlík pružit ven a zůstal vevnitř. Je to úplně ráda, skálo. Co? Máme starý víčko ze starého modelu a nový palec a nejde nám to na sebe, tak to zkusíme uříznout, jestli to pojede. Jinak tady zůstaneme se slípkama. Aha, ale on je problém v tom, že by to nedostane blíž. Před chvíli jsme byli chudí a teď už jsme lovací zase. To už jede, to už jede. Ne, dobrý, pojď se podívat. Prasknu mu tady držák. Na plyn! Jak na to šlapeš, ty kreténe, vole, tak jsi urval pacičku, vole. Ale nešlapu na to za stolik. No to určitě, vole. To si dojebal, vole. Tady ti vypadlo táhlo. Ty pozerant. Otevři krabici. To se bude Koblíškovi líbit. Bye. Kiláků 21 minut. Letíme za Jirkou. Že Jirka přiveze náhradní díly, vole. To jo. Tak pánové, Vánoce, vole. Tu máš. Jo, mrtě, víček, palce, ty. Máme další, ty vole. Zkusíme tam tu gumu podrtit asi, jo, viď? To počkej, ale tam je... Tam je ten ventilátor. No tam je ventilátor a z ventilátoru to jde... Na motor, budeš, na mít, motor. Budeš mít gumu na motoru. No to jste si to jenom na jakoby... Ale platíš oběd, no? Co se tam spadlo mě, ale... Ne, tak na to mrdej, vole, ne, to tak... zkusíme. Stejné místě. Vole, ten Kvlej se stejně citlivej člověk, on se proto prezentuje jako úplné hovado. Jako úplný magor, vole. Úplný magor, protože jsem velice citlivý. Je dobrý, vole, je dobrý, no. Myslíš prostě na to... Musíš na něj přijít, to je jako olivy, rozumíš, ty hnedka každý bude chutnej. To je jako anál, ty tak je zbožuješ. Ty holky <tohle, laughs> taky nemají rádi, Anál. Potřebuješ k tomu trošku vína, no. Je to? To je moje vrtule. To je Jirková vrtule, ten když kopne do vrtule. A je to?
ten teďka startovat auto po hodině a půl, co jsme tady měnili svíčky, spadla nám guma do chladicího systému. A pak jsme vyměnili palec od rozdělovače a krytku. A ještě zabrousil, co jsi tam zabrousil? Za něco jsem večer zabrousil. Ale to pak zabroušuješ Dominiku, ale jsi z toho nevybrousil. Vole. Ale cítič máš zaple, jo? Bez plynu. Bez plynu. To není dobrý, startuj ještě. No jsem rád, že to jede. Hej, kluci! Udali jsme pružnou spojku. Nejde to. A mám dobré. Tak je super. Tak ještě. Super, super. Žeď, já nespím. To říkají všichni. Rád vařím a vím, že to umím. A holkám se to líbí. Co se to dalo prodat? To je jasně, že se to prodat. Teď to je ono, teď to je ono a cákej to na sebe. Takže, tady máme polosu a tady ta pružná spojka má být. Tady, a ne tady, takže tohle jsme celý urvali. Zahradní party dneska. Na nás je prázdný. Pošto vozí ty, já vím. Chrváti jsou si noc pobedili Englézi. Futbalu pobedili u Moskvy. Bogu fala. Jo, Bogu fala. Pozdravíte ovaj... Čekách, v Praze. Miloše. Své devojke u... U Pragu i Miloša. Dobře, půjdem na hrát. Půjdem na hrát. Chvála. Si to dává málo benzínu. Ale tady to je nějaký, vole. To je úplně plný benzínu. To nevypíná, vole, ventil. Třu golu. Sestři. Jiřo, ty ještě nevíš, kde je gola? To je vidět, že pořád jenom se... Že si jenom škrábeš ty své třísla, vole. Kreten, vole. Připrav radši hasičák. Jsi připraven? Jo, ten je radši nech. Ne. Ne. Ne, to snad ne. Pak jde? Ne, ale mě to... A jsme v píči, pánové. Plovák je plný benzínu, vole. Nemáme další? Ne, to je na co jsem zrovna myslel, že nemáme další. Tohle odpájím. Kurva, já jsem si chtěl vzít pájku, vole. A nemáš pájku? Ne, pájku fakt nemám. Takhle to propíchnout. Prasklo nám palivový plovák. Byl do něm benzín a nechtělo to jet. A já jsem chtěl do něj udělat dírku, že to vyleju a takhle jsem to propích, kurevsky. Dobrý den. Dobrý den. Máme, klopo, máme problém. Máme, bych potřeboval to zadělat. Neka se posluže. Děkujem. Kolát. Znáš to je ovaj, da ovo zakrpimo. Za. No, čím, nemám, vláda nemá. Cím. Takže dole. Idemo tam. Ano. Ale ovo je velika rupa, jo. Imali, čekaj, kako ovo probio, jebik, ovo htjelo da to jo, otvori. Aha. A čekaj, ali velika rupa, čovječ, je sad uključ, sad se grije malo.
Tak máme zavařený plovák, tak to vyzkoušíme. Když ti něco zradilo, pomůže ti kladivo. Je dobrý startovat za chvilku, jo. To seru. Zkus to, Jiřo. Já ti budu přidávat, jo, jenom startuji. Přidáváš, jo? Jo. 3, 2, 1. Pokud chcete opravit Fiata, volejte 602 72. Takže asi nebyl dokonale zavařený. Ne? Jiří koupil mě cigáro. Jiřo! To je uchej. To on šel vlastně srát. Musím se přiznat, že mě chytla trošku beznaděj teďka, ale už je to lepší. Dostal jsem takovou pokoru, ty vole. Jak jsi říkal s tím hrákem? S hrákem to je pravá jízda. Stovka. Potřebujeme karburátor. Tak jsme tady našli jednu fíču. Ale to jsou dva to, to je jedno táhlo a dva šroubky. Mám to sundat? Jo? Jo. Tajnej fízl. Skrytej fízl. Já mám Jiřího. Jirku nám teďka odvezli do basy. Jiří je zavřený. Čekáme na fízlárně. Na pana Jirku. Dominik tady balí druhý prko. Kriminální svět. Dneska asi před hranicema se Slovinskem. Tak tam jsou nějaký jezera, tak tam chcem přespat a už zítra dojet až do Pálavy a tam bychom si dali sklípek třeba ještě. A, dobrý. Už to zase nejede. Tak se na to podíváme. Jo, je tam dvojku tam nej, jo? Tam se nevedře, ten zmetek. Koblaj, spodej ten druhý karbec. Chlapci, vypadá to dost podobně. Další kytrvajíčko. Ty kokos, tak teď se ukáž. Skon věř. No, je z Goronca. Tady Goronca, no i nie je Jayska. Aparátu, więc jak to tady dáš? Jo? No. Tak startuj. Jo. Lalalala, přišel jsem na příčinu, vyřešil jsem ji a jsem prostě dobrý. Já nemám pod kapotou.
Tak šlapej zatím. Poslední věta před smrtí. To je v pohodě, já to odřídím. No i nepijeme vodky, nepijeme vodky, bo pod salonem byl za krutký. Češť, češť, Rusko, stolat, dalej. Luka. Přeskočíš. Nezmí si držet koule. No. Třetí deci, moje deci a s tým tretím pia pia čísko, pojdem na záve. Nikdo uděl terminál. Keď pojdeš ty, pojdem a já, pojdeme oba. Opýtáme šeblina, čože za to robí. Jo, jasný. Kolečka se obracají, ženička se elemele. No já nevím, já všechny to dozatáčky trochu, ty vole. Máš jednu kouli větší, vole. Dost markantně. Kolečka se obracají, ženička se elemele, mele, mele, moja milá. Jestli znáš, jo, od Vítězslav Nezval to přeložil, tak jsem ji tady zarecitoval, ta byla vlhká až na nohou. Manon je motýl, Manon je včela, Manon je růže vhozená do kostela, Manon je vše, co nestratí svůj pel, Manon je rozum, který mi uletěl. Manon je dívka, Manon je plavovláska, Manon je první a poslední má láska. Ach Manon z Arasu, ach Manon zemřít pro krásu. Já říkám, a ty, když jsi studovala a maturovala, tak ty by si měla odpovědět, proč já Manon tak šťastná jsem, proč já Manon se líbím všem. Mě nezajímá jeden rytíř de Grie. Tak jsem to rozšoubil a za chvíli byla sranda. Je to tady jak za komára, za tři prdy strávy 15 litrů, takže si to necháme pěkně poslat domů a nezaplatíme to.